Tak ta motivace jednak, je to pořád zápas třetí ligy, jo, učíme kluky vyhrávat, takže ten zápas chceme vyhrát. Další motivací je, že pro mě i pro řadu kluků to může být na dlouhou dobu, na delší dobu poslední zápas v dresu Baníku. A pořád je na dohled ještě třetí místo, je reálné. Jo, pokud uspějeme, skončí třetí, tak je třeba se o to porvat. Ten mančaft se poslední kola hodně měnil. Dostávali příležitost i hráči, kteří běžně nehrávají. Ztratili jsme sílu především ve hře dopředu. Jo, a důsledek jsou tady ty neúspěchy ve venkovních zápasech. Ale zase na druhou stranu je to zkušenost pro ty kluky, kteří se v tom Bčku objevili. Větší příležitost dostanou hráči mladšího věku, to znamená kluci, kterým v dorostu skončila sezona, tak se na hřišti objeví někteří z nich v základní sestavě a chceme se rozloučit s kluky, kteří zamíří po sezóně jinam, tak těm dáme taky šanci v základní sestavě, takže nějakým způsobem to namícháme tak, aby jsme jednak si otřískali tady ty mladé kluky a jednak se důstojně rozloučili s kluky, kteří tady ten Baník reprezentovali někteří až od přípravky.